Čusec lidi, já jsem Rybíz a vítám vás u dalšího dílu pořadu Jak na to s Rybízem. Vítr. V dnešním dílu pořadu Jak na to s Rybízem si ukážeme, jak si usmažit palačinky. Takže teď, jako vždy, jdeme na to, co na to budeme potřebovat. Budeme potřebovat půl litr mlíka, asi půl kila polohrubé mouky, 2 celá vejce, 2 lžíce olivového oleje, nebo jestli máte, tak slunečnicového, špetku cukru a jestli chcete, tak na dochucení špetku soli. Tak a teďko jdeme na postup. Zhruba do takhle velké mísy si nalijeme sklenici mléka. Poté si vezmeme tyto vejce, rozklepneme si je do toho. Počkejte. To je zase jiný způsob rozklepávání vejcí. Nebo vajec. Tak. No, to je dračí vejce. Tak, dobrý. Takže takhle si rozklepeme ty vejce, můžou být takhle celý, teďka to vypadá jak smajlík, no to je no. A jako další věc, ty vejce jsme rozklepávali zvlášť do vaničky, aby jsme viděli, jestli nejsou buď zkažený, nebo jestli nesmrdí ani nejsou zkažený. A teď je můžeme takhle hezky dát do toho mlíka zpátky. Tohle si dáme stranou. A vezmeme si něco na šlehání, takhle si vezmeme dneska takovouhle metlu a jdeme to takhle míchat, nebo spíš šlehat, aby nám to utvořilo, aby ty vejce se nám opatrně, ať nejsme do toho nějak za to špinavý. Zkrátka to budeme takhle šlehat, ať ty vejce se nám do toho zašlehají. Už vidíte, že to vypadá trošku už jinak, to mlíko už je takový žlutší, tak tam jsou ty 2 vejce. Ještě chci zdůraznit, že když máte třeba jedno velký vejce, protože jsou prodejny, kde se prodávají velký vejce, tak když máte jedno velký vejce, dělají dokonce i dvoužloutkový, tak stačí jenom jedno vejce a nemusí být ani dvoužloutkový, stačí ještě pak velký, jenže my jsme teď měli doma zrovna takový čtvrtivovce, tak jsem tam dal 2. A když to takhle máme, tak si vezmeme tu mouku polohrubou, zdůrazňuji, a pomalu ji tam přisypáváme, aby tam jí bylo tak půl kila. A přisypáváme, furt u toho šleháme. Tak. Jakmile je těsto takový táhlý, mělo by, furt mícháte, mělo by dělat jakože takový toho, no to ještě nedělá, tak uvidíme, přisypáváme. Už můžeme jít na smažení. Tak a teda teď jsme už ve fázi vlastně toho smažení, takže já jsem si vzal ještě takovýhle hrneček a takovouhle štětku a do toho jsem si vlil tento olivový olej, který jsme používali před chvilkou. Dal jsem si to na sporák a ten si dáme přesně úplně naplno, na 6. Jo? Teď, když to mám brát tu 6, tak tady máme to těsto a chvilku si počkáme, až to je rozpálený. Musíme to rozpálit úplně na mrtě. A k tomu těstu si vezmeme, doufám, že to vidíte, takovouhle nabíračku, jo. Prčí si jsem se od toho. Počkejte. Tak, takovouhle nabíračku, protože
je potřeba, aby jsme ty palačinky tam dávali po malých prostě těch množstvích, nebo po nějakým, tak ještě se takhle potřeme, jo, takhle ještě to rozetřu, abyste viděli, že si nevezmu ten hrneček takhle a protože tu pánev musí být úplně mega rozpálená. A zatím, co se nám to rozpaluje, tak se vezmeme ten tady takovýhle talíř, dáme se někam tady blízko, aby jsme na něj mohli položit ty palačinky. Tak, vezmeme si do nabíračky, vezmeme si plnou nabíračku toho těsta a už to tam takhle vlíváme. Tak, takhle ještě možná trošku, takhle po celé ploše, aby to bylo kulatý, že jo? Tak, ještě. Trošku možná, no to stačí, tak, OK, tak, takhle to máme, tak a teď to dáme na to, aby se to dělalo, dáme si to na 3, pozor, to je docela důležité upozornění, tak a necháme to takhle, aby se to dělalo, takhle nějak by mělo vypadat, když se to vlastně už dělá, vidíte, že to je opravdu rychlost, to smažení, že to hned je takový žlutý, poznáte, že to začne žlutat. Tak a ono se to takhle klouže, takže já si myslím, že bychom mohli udělat ten triček takovej, takže 3, 2, 1, teď. Dobře, tak to ne. Počkej, tak to se nám trošku natrhla, to je jedno. Tak, 3, možná to ani radši dělat nebudu, otočím to, no tak jo, udělám to. 3, 2, 1, teď. Počkej, doprčit. Tak. Ježiš, já jsem ji natrhnu, to nevadí, je zatím první. Tak, otočíme si ji. Tak, vidíte, že takhle to vypadá, jak se to dělalo z druhé strany. Tak, a necháme to taky trošku dělat z druhé strany. Takhle to smažení je vlastně na vás, jestli máte radši palačinky takovýhle bílý, nebo jestli máte radši takový ty flekový. Já mám radši tyhle spíš bílý. Určitě, protože mi to přijde prostě takový lepší. A už má tu správnou konzistenci, ještě pokud to můžu nechat. Tak, uděláme otočku, 3, 2, 1, teď. Aha, tak ne. Tak, a to už taky musíte potom vycentrovat tu otočku. A první palačinku si můžeme dát stranou. Tak a my už jdeme na poslední palačinku. To těsto si takhle škrábneme dolů. Tak a budeme si ho tam takhle vlévat. Takhle nějak. A zase jako vždy vezmeme pánev a utvoříme si naší hezky už mu roztrh až klopatka. Kulatou palačinku. Jdeme se přesunout na naše hlavní pracoviště. Mám hrb jak mandolínu, ty z toho. A jak vidíte, přesunuli jsme se na hlavní pracoviště, nebo já tomu tak aspoň. Wow, to prčíc.
Tajní kuchař, to je odvážná školačka, ty vole. Já tomu tak aspoň říkám, já jsem magorpa. Já tomu tak aspoň, no ty, fakt to se může stát na mě. Přesunuli jsme se na hlavní pracoviště a vy už vidíte, že mám půlku mazání palačinek za sebou. Je to z důvodu toho, že tady jak blbec smažu palačinky a ono už mi dávno vypla druhá kamera, takže teďka natáčím druhou kamerou zas, protože už má plno po mně. To je jedno, dneska už je to takový zdlouhavý. Tak, pak je, tak, můžu se takhle zamotat. Vlastně vy jste nevěděli vůbec, co jsem říkal, takže říkal jsem, že je dobrý se k těm palačinkám dát většinou marmeládu. Je to takový nejtradičnější. A říkal jsem, že už se dá udělat takovýhle trojúhelníkový jakoby to balení a nebo se dá dělat teda to kulatý, to je takový zase jakože tradičnější, protože si myslím, že to zná jako víc lidí. A ty trojúhelníky se to dělá spíš v restauraci. Tak, dáme stranu. Takže když už jste to dodělali, tak by to mohlo vypadat nějak takhle, ty palačinky. Tak. Jak jsem říkal, jsou různý styly toho motání, můžete si doma vymyslet svůj vlastní styl, jak to zamotat, nebo ty palačinky si můžete prostě nějak zamotat a jenom k tomu přidat tu marmeládu, nebo džem, nebo co to je. Můžete si to taky podle vlastní libosti pocukrovat. Můžete si do toho přidat jakýkoliv ovoce třeba, jo, můžete si do toho dát jablka, můžete si do toho dát opravdu cokoliv, nebo nějaký kompot, opravdu cokoliv. Je dobrý si potom koupit sláčku, kterou já zrovna nemám, a dát si tam taky. Už to musím ukončit, protože jsem zjistil, že jsem se skecal. Já se takhle vezmu a teďkon vám tady ukážu, takhle to vlastně vypadá, když vařím. Tady takovýhle bordel, jo. A jako vždy vám na konci řeknu, takhle nějak by měly vypadat ty palačinky, který jsem sliboval některým divákům, oni určitě vědějí kterým. A mě už nezbývá nic jiného, než vám zase poděkovat, že jste se podívali na tohle video. Jestli se vám líbilo, dejte like, můžete dát spíš i odběr, taky to hodně pomůže a povzbudí mě to vlastně dělat další díly tohohle pořadu. A dejte odběr. Já se s vámi loučím a dobrou chuť a ahoj!